Představte si, že jako ředitel dostanete od města pro děti za miliony z kapes daňových poplatníků moderní sportovní areál, tělocvičny a turistickou ubytovnu. Máte všechno, co si škola může přát. Jenže realita v Mikulově v rozporu se zákonem vypadá jako z jiného světa. Místo do ubytovny děti nacpete přímo do učeben školy. Ze skolaudovaného sportoviště vytvoříte nehostinné místo bez stínu a ochrany před větrem, kde děti být nechtějí, ale které se skvěle hodí pro komerční účely. Tak je prostě vyženete na trávník za školu přímo pod okna bytových domů. U vstupu do sídliště je člověk zaskočen mohutným povykem, který se směrem ke škole zintenzivňuje. Tohle není běžný dětský smích. Jedná se o hluk z provozu cizích mateřských škol, družiny, výuky tělesné výchovy, volnočasových aktivit, sportovních soustředění a komerčního ubytovávání dětí. Posláním města ani školy není podnikání za každou cenu, když vede k porušování zákonů a bezohlednému obtěžování občanů. Škola dostala k dispozici velkorysé zázemí za desítky milionů, ale hospodaří s ním tragicky. Tento stav není jen chybou projektanta, je to morální a manažerské selhání vedení města, které pod heslem pro děti vědomě likviduje kvalitu života lidem v bezprostředním sousedství. Nejde o blaho dětí, ale pohodlnost úředníků a komerční vytěžování areálu. Užívejte si pár minut nadměrného hluku, kterými zažíváme celé dny. Podle úřadu to, co právě slyšíte, ve skutečnosti neexistuje. Jde o auditivní halucinace založené pouze na domněnkách a spekulacích bez důkazního prostředku, který byl opakovaně správními orgány vyvrácen. Je to jasné. Hlučný povyk se zázračně vytratil pouhým razítkem z radnice. Ředitel školy a zároveň zastupitel města nechal za školou zřídit dětské hřiště. Spolu s fatální chybou projektanta v umístění běžecké dráhy tak vzniklo další zcela nepovolené sportoviště. Aby své rozhodnutí zlegalizoval před úřady a veřejností neznalými místo, dopustil se vědomého klamání o klidové zóně ve vnitrobloku školy. Ani nezvratné kamerové záznamy nepřesvědčily stavební úřad, aby zasáhl. Přestože černé na bílém vidí, že hlučné aktivity byly svévolně přesunuty na plochu pro zeleň, úředníci v rozporu se zákonem i kolaudací dál opakují svou mantru, že stavba včetně hřiště je užívána v souladu s povolením. Jenže to povolení zná pouze 3 hřiště. Je to stejně absurdní, jako kdyby v lese žili 3 medvědi a lesník se vám do očí snažil tvrdit, že všichni včetně medvěda jsou zdraví.
To není úřední stanovisko. To je urážka selského rozumu každého občana, který umí číst. Pokud stavební úřad vědomě přehlíží existenci čtvrtého sportoviště jen proto, že se to městu hodí, pak jde o systémové lhaní. Vrcholem absurdity je postup krajské hygienické stanice. Instituce, která má ze zákona hlídat naše zdraví a životní podmínky, předložila čistý alibismus. Přestože dostala kamerové záznamy, vyjádřila se jen k tomu, co nikdo nerozporuje. Ke skolaudovanému areálu a ubytovně. Ředitele nazývají šéfem neexistující organizace Mateřská a základní škola hraničářů. Pokud úředník neumí ani správně obsat název školy, jak máme věřit jeho odbornému posouzení hluku? My o koze, hygiena o voze. A krajský úřad. Ten pro jistotu zavírá oči úplně. Přestože má dohlížet na zákonnost postupů stavebního úřadu, tvrdí, že mu rozhodování nepřísluší. Naše důkazy, videa a fakta o komerčním provozu mezi paneláky jsou pro ně prý jen domněnky a spekulace. Podle kraje nelegální provoz pod okny ložnic neohrožuje veřejný zájem. Co víc už musí občan předložit, aby úředník vstal ze židle a začal vymáhat zákon. Přes nezvratné důkazy ve formě kamerových záznamů a fotografií prokazující černý provoz, berou zastupitelé na vědomí lži úředníků, které sami úkolují. Máme tu nemocný systém, kde jedna parta kryje druhou a právo občana na zastání končí u dveří radnice. Tohle je komedie. Jediný rozdíl je v tom, že u Chocholouška je to legrace, zatímco v Mikulově je to arogance moci. Toto konstatování je právně i logicky irelevantní. Zastupitelstvo jako laik v oboru akustiky se vyjadřuje i misím bez měření certifikovaným přístrojem, zatímco profesionálové firmy, potichu Czechsero, změřili na dětském hřišti plném dětí až alarmujících 115 decibelů. Domnívá se snad vedení města, že v Mikulově jsou jiné děti. Přírodní bariéra jako ochrana před hlukem desítek dětí je technickým nesmyslem a výsměchem odbornosti. Každý akustik potvrdí, že výsadba zeleně nemá schopnost zastavit hluk z nelegálního sportoviště. Má to vyvolat dojem řešení, zatímco podstata, tedy nelegální užívání areálu zůstává zachována a argumentace zájmem dětí je jen falešnou zástěrkou.